Oni nás napadají. Ok, vypustíme tam Variora, bojovník proti nějakému slizu. No pojď. Je první zbrojník, který nás udaří s kódem jménem Woodlicker, což vypadá jako jednoduchá hra. Každopádně jsme jim doporučili, jsme hráli podobnou hru s tím, že je to jednoduchá grafika, ale je to zábavná hra, složitá mechanika. Už z prvního obrázku mě tu hra zaujala, nikdy jsem ji nehrál, takže si dneska zahrajeme. Díky moc, že jste mi napsali do komentářů, že jste mi ji doporučili. Každopádně, pokud se vám bude líbit, nebo chtěli byste pokračovat, tak budete jenom zdrhat like. Pokud tady bude 1000 lajků, začneme pokračování co nejdřív. Každopádně, díky, už to nebudu dál zdržovat. Podíváme se, o co tady jde. OK, hra se jmenuje Woodlicker, takže typuju, že prostě musíme poklikat tady nějaký dřevo ze začátku. Nějaký dřevo, abychom z něj dostali peníze. To je docela zajímavý, že ze dřeva padají peníze. Každopádně uvidíme. Máme vlevo nahoře peníze, vpravo můžeme něco kupovat, upgradeovat. Uvidíme, kam se můžeme dostat. Každopádně tohle ta hra by neměla být zas tak jednoduchá, jak vypadá její grafika, takže se máte určitě na co těšit. No a já tady poklikám aspoň prvních 100 goldů a podíváme se do shopu, co tady všechno můžeme koupit. Nebo nemůžeme, nebo co budeme moc koupit aspoň. OK, prvních 100 goldů máme hotových. Krása. Tady máme jako buy. Můžeme si koupit nějakého šneka, který nám bude sbírat peníze za nás. Můžeme si koupit nějaký sawmill. Což je prostě jakoby pila, která nám bude spawnovat peníze za nás. O, tady máte další lokace. Když se překliknete tady šipkou, můžete tady jít i kopat jak v Minecraftu. Tady můžete mít nějaký a tady můžete mít nějaký lovce, který budou lovit za vás další peníze. OK, ta hra je hodně promakaná. Tady nějaký upgrade, upgradeovat nemůžeme nic, bohužel. Můžeme se upgradeovat peníze, ale OK. Tady Steve nám padají peníze, takže našetříme dalších 100 penízků, abychom získali nějakého šneka, který nám bude potom sbírat peníze za nás, abychom nemuseli pro ně běhat pořád. A ušetří nám spoustu času a úsilí. OK, kolik tam máme peněz? 70, 80, 90, ještě pár penízků a máme to. Tak dalších 100 peněz, to znamená, že si můžeme koupit instantně našeho prvního šneka. Koukejte na něj, jak je pěkný. A ukažte, jak sbírá ty peníze. Úplně normálně, úplně v pohodě. Paráda, paráda. Díky němu můžeme vydělávat peníze i dejme tomu pasivně. OK. Každopádně tady vidím další upgrade. Další věc, co můžeme koupit, tady upgrade penízku za 50 a z toho stromu budou padat větší peníze. Nice. Za kolik jsou teď, když je seberu? O, koukejte, do jakých částek jsme se instantně dostali. Vidíte to? Máme 400 goldů. Tady hrozně rychle. OK, můžeme vylepšit našeho šneka, aby byl rychlejší, když je u stromu. Paráda. OK, co můžeme koupit další? Můžeme koupit dalšího šneka. Dva šneci už nám budou sbírat peníze. Můžeme koupit další pilu. Ne pilu. Máme jako pilu k sobě do ruky místo té sekiry. To znamená, že nemusím klikat, nebo musím klikat. Ok, já se asi musím klikat ještě. Ok, potřebujeme několik tisícovku, abychom se koupili další pilu. Máme dvě pily, které nám vydělávají peníze, aniž bychom cokoliv dělali. A k tomu nám to ten šnek se sbírá, takže pasivní příjem. Level 99, boss, to je paráda. Ok, co upgrade? Můžeme si upgradenout rychlost toho šneka a to, jak rychle bude kousat. Ok, vylepšeno dvakrát obojí. Co potřebujeme našetřit, abychom mohli. Můžeme si koupit prvního kopáče tady. A kopeme tady teďko bronz nějaký. Teda měď, pardon. K čemu je měď? Můžeme tady něco jako. Můžeme tady za 100 mědí. Můžeme něco vyvařit. Nějakého válečníka, WTF. Můžeme tady kupovat taky nějaký věci samozřejmě, vylepšovat, ale můžeme vytavit si bojovník. OK, jdeme zpátky každopádně k našemu dřevu. Máme 7500, to si můžeme koupit určitě nějaké nové věci. A můžeme vylepšit padání peněz, budou rychleji špána peníze. To se vyplatí, že jo? OK, koukejte na to, kolik peněz padá teďko. O můj bože. No máte ty se to nestíhají pobrat, nestíhají zkousat ty peníze. Koukejte, jak se na moje skládají na sebe. My děláme sochy z těch peněz. Koukejte na to, kam až to vyleze ty peníze. Wow, to je super. Fyzika tady funguje krásně. Tak, ty se to nestíhají prostě. Tady furt je socha obrovská. Tak, máme svých prvních 10 tisíc, skoro, 9, seberem tohle, máme 10 a můžeme si koupit další typ penízků, což jsou tuhle ty fialový gemy, OK, kolik dávají ty peněz? Ty dávají strašně moc peněz, koukejte na to, a lítají jich taky strašně moc, takže jo, posuneme se hned někam dál rychle díky tomu. OK, dalších 10 tisíc máme, můžeme vylepšit kousání těch šneků, aby ty peníze brali rychlejš. A můžeme koupit samozřejmě další šneky, máme 4 už, 4 mazlíčci, počkáme si na 5. za 10 tisíc opět, tak. A za další 10 tisíc se nám odemkla další pila. Tak, takže to jsme taky postavili, každopádně teďko potřebujeme fakt velký peníze, abychom se někam posunuli. Takže se podíváme i někam dál, můžeme upgradeovat tady ty kameny, ze kterých padá ta měď. A můžeme si koupit lepší krumpáč, který kope rychlejš, paráda. Tak se sbíráme to všechno hezky. A tady potřebujeme tady ty bojovníky potom posíláme proti nějakým drakům nebo proti něčemu. OK, akorát nemáme ještě žádnýho, potřebujeme víc tady materiálu. Tak, první voják je na světě, no ještě ne, teprve se, teprve
budeme tady se vaří nějaký voják. Uvidíme, co s ním můžeme tam dělat. Každopádně ta hra je velice promakaná a propojuje se navzájem. Ty levely se propojou, to je paráda. Ok, vylepšíme. No ne, vylepšíme, koupíme dalšího. Tady můžeme vylepšit nějaký transmute. O, my útočíme. Oni nás napadají. Ok, vypustíme tam variora, bojovník proti nějakému slizu. No pojď, nice, jsme silnější, pohoda. A co jsme vydělali? Vydělali jsme nějaký další speciální. A vidím to, vydělali jsme, co je tin? Prostě další rudu, teďko si nepamatuju před do překladu, jak se to jmenuje. Ok, co dalšího můžeme koupit za nějaký peníze? Ok, našetříme si trochu víc bronzu. Koukejte na to, kolik z toho lítá už to, už. Teda bronzu, mědi, pardon. Koukejte, kolik toho lítá, to je hrozně rychlý, jak to vyděláváme. Tak, 230, můžeme si koupit nějakýho bota, který bude silnější než předtím. O, znova útočí, mě nás znova napadají. Máme nějakého bojovníka, máme dva variory. A jeden je skoro mrtvej, ale to není dobrý. Slis má 14 životů ještě. Naštěstí, jeho slabina je tu ten žlutý nebo červený voják, to jsem rád. A kam jde ten voják? O, dobrý, jde zpátky. Ok, jdeme zpátky tady do první místnosti, kde kopeme dřevo. Máme 250 000, můžeme koupit strašně nových věcí. Vylepšíme si obecně naše pily. Můžeme si vylepšit coin type. Budou z toho padat lepší věci ještě. Lepší mince, které budou dělat víc peněz. A vylepšíme ještě. Koupíme další pilu. A uvidíme, kolik našetříme za jak dlouho. Pokud tady máme spoustu věcí. Jsme pod útokem. Co když ho neobráníme ten útok? Co když necháme ho rozbít tu budku? Vadí to? Těžko říct, že? Snad to neukončí nějak naši hru. Snad ne. Tak můžeme koupit druhý kámen, který teď můžeme kopat. A tady z toho padá už jiná surovina. Akorát z toho padá zatraceně pomalu. Ok, ničí nám náš domeček. Snad to nějak nevadí teda. Tady máme už 500 000. Za 500 000 si můžeme koupit dost věcí snad, ne? Ukáž, upgrade. Můžeme koupit mnohem víc šneků a zrychlit produkci těch pil, aby nám vynášel víc peněz. Paráda, jak se rozrůstáme rychle. Ok, co to lepší krumpáč? Kde si ho vylepším? Za 75 tinů si můžu vylepšit krumpáč opět, takže na to si našetřím velice rychle snad. Už z toho padá hodně toho, konečně. Ne tolik jako ty mědi, ale už dokážu aspoň na něco našetřit. Tak, paráda. Máme to. 75 tinů. Kupujeme lepší krumpáč a uvidíme, jak to půjde s ním teďko. O, koukejte, jak lítá ten tin už. Co teprve tady ta měď vůbec nestíhá. Ok, na další upgrade potřebujeme kobalt už. Ok, hodíme tam nějakého variora, aby se postaral tady na ten slis, nebo co to je. Tak, děkuji. A koupíme dalšího vojáka samozřejmě. Pošleme ho do akce, aby pracoval za nás, aby bojoval. Můžeme možná udělat i jednoho vojáka tady z toho tinu, který je už o něco silnější než ten předtím. Kdyby náhodou na nás šel nějaký boss. Okay, tady máme přes milion už. Náš první milion, takže vylepšujeme znova penízky. A pady z toho tady ty červený houby, pomalu jak houby to vypadá. A vyděláme fakt strašně velký peníze. Koukejte na to. Všechno upgrademe, co půjde. Tak vylepšíme si naše snaily, naše hlemíždě. Zrychlíme zase. No a tady už to fakt lítá. Ok, co tady? Máme 100 tinů. To znamená, že poprvé v historii můžeme udělat prvního tin variora. Co dělá tady ta sovka? Nevím, zatím nedělá nic, bohužel. Ok, útočí na nás někdo? Nikdo? Co když my zaútočíme jen tak? Tady někoho spawne, ok, můžeme tady dát normálně armádu, 3-1, to je nějaký boss, on nám zabíjí na jednu ránu, vojáky, naštěstí tohle ten je na dálku, takže tomu se nestihne dostat. A spadlo z něj kolik, co to je, kobalt, kolik kobaltů, 15 kobaltů z něj padlo, co můžeme udělat s kobaltem, aktuálně asi nic ještě, že? Ok, samozřejmě uděláme další vojáky, uděláme jich fakt hodně z mědi, hodně, uděláme jich 10 z 10 možná, protože že na to stačí jenom 1000 tý mědi a to máme hned. OK. Už děláme 3. Uděláme jednoho z toho tinu. Tak. Co když teď vypustíme rangera? Vypustíme variora a rangera. Ale nikdo nejde, nic se neděje. Halo, kde jsou nějaký bojovníci? OK, tady už máme 5 milionů. Během chviličky tady máme 5 milionů. Za 10 milionů si můžeme vylepšit opět penízky, nebo si můžeme jako vylepšit víceméně úplně všechno. Můžeme koupit mnohem víc šneků a upgrademe všechno, co půjde. Tak, jsme opět na mizině. Ale koukejte, kolik peněz vypadává. Jak z toho stromu už, tak z těch pil, už toho lítá hrozně moc a vyděláváme strašný peníze. O, už na nás útočí, ale je blízko, to je špatný. Mě zabije na jednu ránu, to není fair. To není vůbec fér. Potřebuju hodně vojáků, který postavím před toho jednoho rangera, který je na dálku. Ten jediný něco ubírá a může útočit, když nebude ho zabíjet, jakoby je na dálku prostě. Počkáme si na všechny 3 variory a potom ho rozsekáme. Mě aktuálně všechen ten mizí z nějakého důvodu a nevím proč. Všechen ten, co seberu, tak mi zmizí. Vidíte to? Já si ho tady nakopu, seberu a nemám ho. Zajímavý. To je zvláštní, protože nám ho ničí ten, já už to chápu. Ten tin mi bere tady ten frajer 10 za
jeden útok mi sebere 10 tinů, tuhle ten frajer, okay, takže musíme ho rychle zabít. Hodíme sem co nejvíc vojáků a prostě ho rozsekáme. Nice, další kobalt na skle. Kolik máme kobaltu? 30 kobaltů. S tím asi nemůžeme dělat ještě vůbec nic, bohužel, ale už můžeme sbírat tin konečně. To jsem rád. No nic, podle mě se nám velice dařilo dneska. Máme tady 15 milionů v tom první. Můžeme koupit další level coinů, zbalit nějaký citrony teďko. Kudy tady rychle vyděláme peníze. Mám tady tohle ten první level je úplně krásně vyvinutý. Každopádně pokračování. Tu hru jsme nedohráli a pokračování to furt má, takže pokud byste chtěli vidět, chtěl byste tu hru vidět dohranou do konce. Ode mě profesionála přesně můžete nechat like. Budete mít easy like, můžete pokračování co nejdřív. Známe se. Každopádně tak ještě můžete nechat odběr na kanál, pokud nemáte plán sledčítko, odebírat a povědět se mu teklo. Tak teď můžete sdílet vašim kamarádům, kamarádkám něco společně a zahrát tu hru společně a zkusit ji dokončit rychle než já, nebo ještě líp, nebo ji prozkoumat nějak víc než já. Každopádně, pokud byste chtěli vidět více herního kontentu ode mě, nebo byste chtěli dneska speciálně vidět Vovko, nejenom Loko, ale Vovko, klasik, vychází o půlnoci, můžete přijít na Twitch TV Loko Cancer, kde každý den streamujeme plus minus 8 hodin, 18 plus kontent, budu se na vás moc těšit. Každopádně ještě jednou zkrátě, kouž, že se dívali na brzo, za pár hodin u dalšího videa, se vás budu potěšit, mějte se s tím krásně a na skle!